Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý. A když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. Následný článek původně vyšel na stránkách německé redakce Epoch Times. Ale už jsem to zaznamenal na naší prý veřejnoprávní televizi, i když s patřičnou úpravou. Tak tedy. Indie rozšiřuje svůj vliv na světový tech spolovodiči, Evropě hrozí, že promarní příležitost. Americký výrobce Micron se stává důležitým partnerem v polovodičové revoluci, kterou v Indii vyhlásil premiér Modi. Do konce roku budou v Indii postaveny další tři továrny na výrobu polovodičů v hodnotě téměř 25 miliard amerických dolarů. Pro Evropu by byl vzestup této země příležitostí, jak snížit svou závislost na Číně. Místo toho však EU uvaluje sankce kvůli indickému obchodu s Ruskem. Dne 13 března se indický premiér Narendra Modi prakticky zúčastnil tří slavnostních ceremonií položení základních kamenů továren na výrobu polovodičů. Dvě z nich se nacházejí v jeho domovském státě Gujarat, třetí v Asámu. Modi vysvětlil, že továrny, které mají být dokončeny do konce roku, pomohou Indii stát se předním hráčem v odvětví polovodičů. Společné podniky v několika zemích budou spravovat s Micron Technology a po uvedení do provozu se očekává, že celková hodnota těchto tří továren přesáhne 20 miliard amerických dolarů. Jak uvádí Business Standard, továrny v Dholera a Morigaon iniciuje skupina Tata Group. V prvním případě je partnerem tajvanská společnost Power Chip Group, a hodnota investice se pohybuje kolem 11 miliard. Ve druhém případě společnost spolupracuje se společností Ted PVT LTD, kde má závod hodnotu přibližně 33 miliardy amerických dolarů. V Sanandu staví společnost CG Power společně s japonskou společností Renesas Electronics a thajskou společností Star Microelectronics. Závod na balení čipů v hodnotě 10 miliard amerických dolarů. Všechny tyto závody by měly zahájit výrobu nejpozději v roce 2026. Jejich hlavním partnerem bude první továrna na výrobu špičkových polovodičů v zemi. Americký výrobce čipů Micron Technology ji plánuje dokončit do konce letošního roku. Vyráběné součástky se budou používat v široké škále koncových zařízení od elektromobilů přes součásti vozidel až po mobilní telefony a další elektronická zařízení. Minister infrastruktury Ashivi Vajžháv oznámil, že Indie bude do roku 2029 patřit mezi pět největších čipových ekosystémů na světě. Polovodiče budou rozhodujícím faktorem pro průmysl budoucnosti. V exkluzivním rozhovoru pro anglickou verzi deníku Epoch Times vysvětlil Akhil Rameš, ředitel indického programu Pacifického fóra se sídlem v Honolulu, význam investic pro Indii. Podle Rameše budou polovodiče ústředním faktorem průmyslu 4.0. Předchozí průmyslové revoluce se vyznačovaly párou, elektřinou, automatizací a stroji. Nyní jsou to inteligentní počítače a klíčovým faktorem jsou polovodiče. Pokud se Indii podaří v této oblasti pokročit, bude to také důležitý faktor pro geopolitický vliv země. Aby toho země dosáhla, musí být schopna udržovat standardy. Modýho vláda oznámila polovodičovou ofenzívu v roce 2021. Nyní zvažované závody by měly vytvořit přibližně 20 tisíc přímých a 60 tisíc nepřímých pracovních míst. Důležitá je však zejména diverzifikace vlastních dodavatelských řetězců a nabídka této příležitosti ostatním. Jde také o odstranění závislosti na potenciálních geopolitických rivalech, vysvětluje Rameš. V neposlední řadě jde o nabídku západu. Nedávná oznámení Indie o továrnách na výrobu polovodičů jsou součástí širší strategie západu Čína plus jedna, jejímž cílem je diverzifikovat klíčové dodavatelské řetězce mimo Čínu. Pro Indii, stejně jako pro ostatní země, je životně důležité chránit své dodavatelské řetězce před nepřátelskými mocnostmi a navazovat spolehlivá partnerství s podobně smýšlejícími zeměmi. V segmentu polovodičů Čína v současné době ovládá především oblasti montáže, testování a balení. Západ má stále významný vliv v oblasti designu a patentů, zatímco Tajvan dominuje výrobě. Případný vpád komunistického režimu do svobodné části Číny by měl vážné důsledky pro celosvětový trh. USA si tuto souvislost uvědomují, to se odráží ve skutečnosti, že společnost jako Micron Technology, v současnosti pátý největší výrobce polovodičů na světě, stále více investuje v Indii a navazuje partnerství. Partnerství v Indii jsou pro americké společnosti důležitá, Protože dílí má výhrady k uzavírání mnohostranných obchodních dohod v této oblasti. Příliš se obává ztráty vlastního průmyslu a především čínských dumpingových praktik na světovém trhu. Evropa se naopak domnívá, že může Indii zaujmout ideologický postoj. EU zařadila indického výrobce mikroelektroniky SI2 Microsystems na sankční seznam, aniž by uvedla konkrétní důvody. Pravděpodobným důvodem jsou dodávky zboží dvojího užití do Ruska. Společnost SI2 navrhuje integrované obvody pro komerční, vojenský a letecký průmysl. Součástky by proto mohly být použity i ve válce na Ukrajině. Rozšiřování pozice na světovém trhu polovodičů provázejí problémy. Pro Indii je zásadní, aby k obchodu přistupovala s nadhledem, řekla Rameš deníku Epoch Times. Za tímto účelem nesmí Indie rezignovat na svůj geografický osud, který naznačuje, že by měla obchodovat především se sousedními zeměmi. Místo toho musí země transformovat svou domácí výrobu na výrobu orientovanou na vývoz. Problémy s tím spojené zahrnují neefektivitu a plýtvání penězi daňových poplatníků v důsledku nedostatečných kontrolních opatření. V loňském roce to zmařilo plánovaný společný podnik tajvanské společnosti Foxconn a indické těžební společnosti Vedanta. Kromě toho je infrastruktura v mnoha částech Indie, dokonce i ve vyspělých městech, často nedostatečná a dochází k výpadkům proudu. Polovodičový průmysl také zatěžuje životní prostředí, zejména kvůli obrovské spotřebě vody. Rameš navíc stále vidí vysokou míru závislosti na východoazijských partnerech při výrobě špičkových technologií. To způsobuje problémy při náboru pracovních sil a personálu, kterých je všude nedostatek. Pokračovat budeme necenzurovanou pravdou. Španělsko zakazuje Telegram, připravuje se plošný zákaz v celé EU. Pak pomůže už jen VPN v mobilu i v počítači. Už v době, kdy se v EU připravoval cenzurní zákon, bylo jasné, že další snahou bude zavést systém tak, aby byly zviditelněny jen takové stránky, které podporují jeden jediný povolený názor. To lze praktikovat zejména cenzurou internetových platform, přes které se stránky sdílí. Necenzurované platformy budou velmi pravděpodobně dřív či později zakázány. I když v případě Telegramu Španělsko jeho vypnutí zdůvodňuje zneužitím autorských práv, lze předpokládat, že skutečný důvod bude zřejmě někde jinde. Již asi před něcí jsem cenzuroval Telegram také Macron, ale v jeho případě nechal všem francouzům zablokovat je dlouhý seznam pečlivě vybraných účtů, nicméně Telegram jako takový je v zemi stále dostupný. Španělsko však zachází mnohem dál, takže už brzy se Španělé na tuto platformu nedostanou. Je velmi pravděpodobné, že příkladu Španělska bude velmi brzy následovat celá EU. Je také dost dobře možné, že budou vypnuty i některé jiné platformy, například v Brazílii před časem přestal fungovat Rumble, který na žádost tamní vlády odmítl zablokovat některá videa, zejména kritická ke covidovým injekcím. Španělský národní soud sobotu rozhodl o zastavení používání sociální platformy Telegram po obvinění z neoprávněného použití materiálu chráněného autorskými právy. Soudce Santiago Pedras rozhodl v případu mezi vysílacími společnostmi, jakou jsou Mediaset, a Stress Media, Movistar Plus a službou, u které soud zhledal nedostatky ve zprávě autorských práv. Soud nyní nařizuje poskytovatelům internetových služeb Vodafone, Orange, Digi, Movistar, Masmovil a dalším, aby Telegram co nejdříve zablokovali podle soudního dvora je opatření nezbytné, vhodné a přiměřené. Používání telegramu ve Španělsku zatím pokračuje, ale očekává se, že bude brzy ukončeno. Telegram založili ruští bratři Nikolaj a Pavel Durovovi jako alternativu k Whatsappu a služba je aktivní od roku 2013. K uvedenému už jen dodávám, že vzhledem k tomu, že jde o v pořadí druhou zemi EU, která proti Telegramu zasáhla, bude zřejmě skutečně otázkou času, než bude platforma plošně zakázána v celé EU. A teď si dáme PP Escobara v překladu pro zvědavce. Už žádná hra se stíny. Nyní je to otevřené. Bez zábran. Ukázka 1. Pátek 22. března 2024. Je válka. Kreml to prostřednictvím Peskova konečně přiznává, a to na záznam. Citát o penězích. Rusko nemůže připustit, aby na jeho hranicích existoval stát, který má zdokumentovaný záměr použít jakékoliv metody, aby mu byl odebrán Krym, nemluvě o území nových regionů. Překlad. Hegemonem skonstruovaný kijevský Moloch je tak či onak odsouzen k zániku. Signál z Kremlu. Ještě jsme ani nezačali. Začíná právě teď. Ukázka dvě. Pátek odpoledne. Několik hodin po Peskovovi. Potvrzeno seriózním evropským nikoli ruským zdrojem. První protisignál. Pravidelné jednotky z Francie, Německa a Polska dorazily po železnici a letecky do Čerkasy jižně od Kieva. Značná síla, žádné počty nebyly zveřejněny, jsou ubytováni ve školách. Pro všechny praktické účely se jedná o síly NATO. To signalizuje, nechť hry začnou. Z ruského pohledu budou vizitky pana Kinžála velmi žádané. Ukázka 3. Páteční večer teroristický útok na Krokus City hudební podnik severozápadně od Moskvy. Těžce vycvičené komando chladnokrevně střílí do lidí na potkání a poté koncertní sál zapálí. Definitivní protisignál: Po zhroucení bojiště zbývá v Moskvě jen terorismus. A právě v době, kdy teror zasáhl Moskvu, USA a Velká Británie v jeho západní Ázii bombardovali Saná, hlavní město Jemenu, nejméně pěti údery. Šikovná koordinace. Jemen právě uzavřel v Ománu strategickou dohodu s Ruskem a Čínou o bezproblémové plavbě v Rudém moři a patří mezi hlavní kandidáty na rozšíření BRICS Plus na samitu v Kazani v říjnu příštího roku. Nejenže hutíové velkolepě pojážejí talasokracii, ale mají na své straně i rusko-čínské strategické partnerství. Ujištění Číny a Ruska, že jejich lodě mohou bez problémů proplouvat Bat al-Mandebem, Rudým mořem a Adenským zálivem je vyměněno za naprostou politickou podporu Pekingu a Moskvy. Sponzoři zůstávají stejní. Hluboko v noci v Moskvě před svítáním v sobotu 23. prakticky nikdo nespí. Na nesčetných obrazovkách tančí fámy jako derviši. Nic ovšem není potvrzeno zatím. Odpovědi bude mít jen FSB. Probíhá rozsáhlé vyšetřování. Načasování masakru v Krokusu je velice zajímavé v pátek během ramadánu. Skutečné muslimy by ani nenapadlo spáchat masovou vraždu neozbrojených civilistů při takové svaté příležitosti. Srovnejte to s kartou ISIS, kterou se horečně ohánějí obvyklí podezřelí. Pojďme na to. Citujme Talking Heads. Ale ne, je to spíš americká psychologická operace. ISIS jsou karikaturní žoldáci, ne muslimové, a každý ví, kdo je financuje a vyzbrojuje. To vede k nejpravděpodobnějšímu scénáři, než se do toho vloží FSB. V tomto případě jde o tádžiky, vycvičené CIA a MI6, kteří pracují na objednávku ukrajinské SBU. Několik svědků v Krokusu hovořilo o vahábech, jakože zabijáci z komanda nevypadali jako slované. Byl na srbském prezidentovi Aleksandaru Vučičovi, aby se pustil do věci, přímo spojil varování amerického a britského velvyslanectví ze začátku března, adresované jejich občanům, aby nenavštěvovali veřejná místa v Moskvě s tím, že rozvědka CIA MI6 měla interní informace o možném terorismu a Moskvě je neprozradila. Zápletka se rozuzlí, když se zjistí, že krokus vlastní Agadalarové, azerbajdžánsko ruská miliardářská rodina, velmi blízcí přátelé, Donalda Trumpa. Mluvíme o cíli, na který se zaměřil Deep State. Odnož ISIS nebo Banderovci, sponzoři zůstávají stejní. Šaškovský tajemník Ukrajinské rady národní bezpečnosti a obrany Oleksij Danilov byl natolik hloupý, že prakticky nepřímo potvrdil, že to udělali, když v ukrajinské televizi řekl Takovou zábavu jim, rozuměj Rusům, budeme dopřávat častěji. Ale blíže k rozluštění záhady se dostal až Sergej Končarov, veterán elitní protiteroristické jednotky Rusia Alfa. Sputniku řekl, že nejpravděpodobnějším strujcem je Kirilo Budanov, šéf hlavního ředitelství rozvědky Ukrajinského ministerstva obrany šéf špionáže, který je shodou okolností nejvyšším agentem CIA v Kijevě. Musí jít až do posledního Ukrajince. Tři výše uvedené exponáty doplňují to, co šéf vojenského výboru NATO Rob Bauer již dříve řekl na bezpečnostním fóru v Kijevě. Potřebujete víc než jen granáty, potřebujete lidi, kteří nahradí mrtvé a zraněné. A to znamená mobilizaci. V překladu Všichni vojáci, kteří jsou na bojišti, musí být připraveni na boj. Na to se zaklíná, že jde o válku do posledního Ukrajince. A vedení v Kijevě to stále nechápe. Bývalý minister infrastruktury Omelian, pokud vyhrajeme, odvděčíme se ruskou ropou, plynem, diamanty a kožešinami. Pokud prohrajeme, o penězích nebude řeč. Západ bude přemýšlet o tom, jak přežít. Souběžně s tím puntičkářský zahradník a džungle Borel připomněl, že pro EU bude obtížné najít pro Kiev dodatečných 50 miliard eur, pokud Washington vytáhne ten spaty. Kokainem pro pocené vedení v teplákové soupravě skutečně věří, že Washington nepomáhá formou půjček, ale formou bezplatných darů. A to tež platí i pro EU divadlo absurdity je nepřekonatelné. Německá kancelářská játrová klobása skutečně věří, že výnosy z ukradených ruských aktiv nikomu nepatří, takže z nich lze financovat dodatečné vyzbrojování Kijeva. Každý, kdo má mozek, ví, že použít úroky ze zmrazených ve skutečnosti ukradených ruských aktiv na zbrojení na Ukrajině je slepá ulička, Ledaže by ukradli všechna ruská aktiva zhruba 200 miliard dolarů, většinou zaparkovaných v Belgii a Švýcarsku. To by na dobro zatopilo euru potažmo celé ekonomice EU. Eurokraté by měli raději naslouchat hlavnímu narušiteli Ruské centrální banky, to je americká terminologie, Elvíře Nabiulinové. Ruská centrální banka přijme příslušná opatření, pokud EU něco podnikne ohledně zmrazených, rozuměj ukradených ruských aktiv. Je samozřejmé, že tři výše uvedené výroky zcela znehodnocují cirkus klece bláznů, který propaguje puntičkářský Petit Roa, nyní známý po celém svém francouzském panství jako Makronapoleon. Prakticky celá planeta, včetně anglicky mluvícího globálního severu, se již předtím vysmívala výkonům jeho armády Kankan Molin Rouge. Takže francouzští, němečtí a polští vojáci v rámci NATO už jsou na jihu Kijeva. Nejpravděpodobnějším scénářem je, že zůstanou daleko, daleko od frontové linie, i když je lze vysledovat podle obchodních aktivit pana Kinžála. Ještě před příchodem této nové várky NATO na jich Kijeva, Polsko, které shodou okolností slouží jako hlavní transitní koridor pro kijevské jednotky, potvrdilo, že západní vojáci jsou již na místě. Takže už nejde o žoldáky. Mimochodem, Francie je z hlediska žoldnéřů na zemi až na sedmém místě, přičem značně zaostává například za Polskem, USA a Gruzí. Ruské ministerstvo obrany má všechny přesné záznamy. Stručně řečeno, nyní se válka přenesla z Doněcka a Vdějevky a Belgorodu do Moskvy. Dále po cestě se nemusí zastavit jen v Kijevě, může se zastavit pouze ve Lvově. Pan 780 těšící se masivní národní téměř jednomyslnosti má nyní mandát jít až do konce zejména po Krokusu. Je dost možné, že taktika teroru ze strany kijevských hrdlořezů nakonec dožene Rusko k návratu Ukrajiny do původních vnitrozemských hranic ze 17. století. Polsko, Rumunsko a Maďarsko získají zpět svá bývalá území. Zbývající Ukrajinci si začnou klást vážné otázky. Co je vedlo k tomu, aby bojovali? Doslova na život a na smrt jménem amerického Deep State, vojenského komplexu a BlackRock. Za současného stavu mlínek na maso, Highway to Hell, tedy dálnice do pekla, jistě dosáhne maximální rychlosti. A nyní následuje Jan Campbell, doufám. Úvod. Drazí ruští přátelé, s upřímným zármutkem jsem přijal tragickou zprávu o teroristickém útoku v Moskvě, který si vyžádal životy nevinných lidí, včetně dětí. Osobně tento nelidský zločin proti civilistům důrazně odsuzuji i proto, že sám jsem v minulosti byl v podobné situaci na Kavkaze. Ta skončila úmrtím mé adoptované dcery, změnila rodinu a mé životní hodnoty. Vyjadřuji nejhlubší soustrast rodinám a blízkým těm, kteří byli zabiti a všem, kteří trpěli a trpí v důsledku tohoto ohavného zločinu. Upřímně truchlím se všemi v Rusku a pevně věřím, že barbarský útok urychlí cestu k vítězství nad neofašisty, barbary a nepoučitelnými. Spiknutí velvyslanců EU proti Rusku Ministr Lavrov odhalil spiknutí velvyslanců EU proti Rusku. Ex-prezident Medvedev požaduje jejich vyhoštění a snížení úrovně diplomatických vztahů. Diplomatka Zacharovová amerického velvyslance brilantně pokárala a obvinila zelhaní vědouc, že evropské dámy a pánové nezmění své chování, dokud Moskva nepřiměje obyvatele Západu, aby si vážili sami sebe. Minister zahraničí Sergej Lavrov ve svém projevu na Světovém festivalu mládeže 4. března hovořil o podvratné práci západních diplomatických misí a jejich bezprecedentní demarši. Ve velmi vzácných případech vypadal minister trochu zmateně, ale měl to svůj důvod. Podle ministerstva ruské úřady nashromáždili mnoho materiálů o tom, jak se velvyslanectví zemí USA v Moskvě připravují na prezidentské volby v Rusku, jaké mechanizmy vněšování se vyvinuly, včetně vytvoření některých podpůrných projektů pro nesystémové opozičníky a řekl. Poté, co jsme schromáždili tyto informace, pozvali jsme všechny velvyslance Evropské unie, myslím, že před týdnem a půl, na schůzku se mnou, na které jsem jako ministr zahraničních věcí Chtěl jen říci velvyslancům a vedoucím diplomatických misí, že jim prostě radíme, aby to nedělali s nejlepšími úmysly. Co myslíte, dva dny před plánovanou akcí před schůzkou jsme dostali zprávu Rozhodli jsme se nejet, řekl ruský minister zahraničí. To znamená, že se spikli. Lavrov, diplomat staré školy, nevyslovil slovo spiknutí přímo, ale položil legitimní otázku. Dovedete si představit vztahy se státy na diplomatické úrovni, jejíž velvyslanci se bojí přijít na schůzku s ministrem země, na kterou mají akreditaci? Kde to bylo viděno? To je to, k čemu dochází k manírům těchto přísežných partnerů. Diplomat Lavrov měl doplnit, že takto se často chovali a chovají západní diplomaté v koloniálních závislých zemích. Neřekl ani, co by Rusko mělo v reakci udělat, udělal to ale za něj zástupce šéfa Rady bezpečnosti Ruska, bývalý prezident Medvedev. V anglicky psaném příspěvku jedné ze sociálních sítí zakázaných v Rusku napsal: To je v rozporu se samotnou myšlenkou existence diplomatických misí a jmenování velvyslanců. Ve skutečnosti by všichni tito velvyslanci měli být z Ruska vyhoštěni a úroveň diplomatických vztahů by měla být snížena. Dmitrij Medvedev není můj cap of tea, přesto jsem téhož názoru. Západní velvyslanci by měli být z Ruska vyhoštěni, citlivé sankce proti EU zavedeny a členství Ruska v některých organizacích zrušeno. Obvinit amerického velvyslance ze lhaní je také výzva. Moskva se pro ní rozhodla. To je dobré znamení. Potřebná slova byla vyščena. To znamená, že Moskva nebude dlouho čekat a bude se řídit čínským příslovím. Nezáleží na tom, jak pomalu budeš postupovat, ale nesmíš se zastavit. Zneužití diplomatického statusu představuje podle mých znalostí a zkušeností urážku země, kde se diplomatické mise nacházejí protože existují věci, kterými se ambasády nemají právo zabývat. Proto poté, co ministerstvo zahraničí Ruska schromáždilo informace o věcech, kterými se ambasády nemají právo zabývat, ministerstvo zahraničí pozvalo všechny velvyslance Evropské unie na schůzku s ministrem Lavrovem. Ten chtěl jen říci velvyslancům a vedoucím diplomatických misí, že jim prostě radíme, aby to nedělali s nejlepšími úmysly. Dva dny před plánovanou akcí před chůzkou dostal zprávu, rozhodli jsme se, že nepojedeme. To znamená, že se spikli. Hrdá a plně suverénní země bez velvyslance, kteří se ani netají tím, že jsou v Rusku kvůli sabotáži, skutečně vyslala ze země. Bylo by to nejen správné, ale bylo by to poučením pro Evropany, na nichž Rusku dnes záleží jen málo, protože se rozhodli pro nenávist a lež. Ačkoliv Moskva již evropským velvyslancům odpověděla obviněním ze lhaní jejich neformální vůdkyni americkou velvyslankyni v Rusku Lin Tejsiovou nevylučuje, že snížení úrovně diplomatických vztahů je i z jiných důvodů přede dveřmi. Uvedu jeden příklad z historie, který se nachází v kontextu invaze USA a spojenců Velké Británie a Francie v roce 1918 na dálném východě. V roce 1918 po bolševické revoluci prezident Woodrow Wilson nařídil 8500 americkým vojákům pomoci Čechům a ruským antibolševikům svehnout sovětskou vládu. V spojenecké úsilí bylo brzděno rozdělenými cíly, únavou z války po první světové válce a rostoucí nespokojeností mezi některými vojáky a námořníky, kteří se zdráhali bojovat proti prvnímu socialistickému státu na světě. Tato neochota vedla i ke vzpouře. Invaze prezidenta Wilsona v Rusku podle všech měřítek úspěchu nebyla úspěšná. O tomto prvním kroku k obnovení východní fronty proti centrální moci a Rusku jsem psal v minulosti a nedávno referoval na sympózium v Bratislavě. V Rusku v roce 1918 bylo zosnováno, odhaleno a poraženo mladými sovětskými tajnými službami spiknutí velvyslanců, jeho cílem byla změna režimu v zemi a zavraždění jejich nových vůdců. Plánovalo se, že je nahradí poslušní eseři a donutí Rusy znovu bojovat proti Němcům. Spiknutí bylo vedeno britským generálním konzulem v Rusku a důstojníkem MI6 Brusem Lokartem. Jemu byli podřízeni nejlepší britští špioni, diplomaté a spravodajští důstojníci z Francie a Spojených států, Zemí, které před říjnovou revolucí sponzorovali bolševiky a další revoluční strany v Rusku. Lenin a jeho spolupracovníci od velvyslanců takovou podlost neočekávali. Na poslední chvíli byl ale s pomocí bolševiků, loajálních lotišských střelců, kteří nežádali britský úplatek 1 milion 200 tisíc rublů, odvrácen nový převrat a spoura levých eserů v Moskvě byla potlačena. Spiklencům se však přesto podařilo zbouřit československý zbor v Rusku, který se stal rozbuškou ničivé občanské války, která si vyžádala miliony životů. Podle plánů Londýna, Washingtonu a Paříže bylo úkolem Lenina a jeho spolupracovníků skoncovat s Ruskem. To bylo zničeno a uvaženo do propasti pro zatímní vládou. Měli zmizet bolševici, hustě potřísnění blátem a krví. Loutky, které se za ně nepovažovaly a znali až příliš dobře ne morálku obvykle nebezpečných světků západních zpravodajských služeb, však náhle projevili organizační talent, rozhodli se neuposlechnout a zůstat vážně a dlouho. A západ se s tím musel smířit a koncem roku 1918 urovnat své spory s bolševiky. Pomoc bílým, kteří z tohoto důvodu neměli šanci vyhrát, byla totiž jen předstírána sloužila k zastrašení bolševiků, aby byli střícnější, někdy i naopak, pokud to bylo nutné, a pak se bílí spojili. Co tento výtažek ze skutečného příběhu vypovídá? Teror v kroku City Hall. Celkem za to obraz včerejší tragédie je k momentu práce na příspěvku sobota večer až na několik moskevských detailů jasný. Především pro něco z bezpečnostní a politické branže. Předpokládám, že je jen otázkou času, než FSB přejde ze stopy a cesty ke konání sviníky, organizátory a vykonavateli bez veřejnosti. Proč? Není to ISIS zakázané, teroristické a napůl falešné hnutí. Jedná se o strategickou politickou provokaci se závažnými důsledky pro Evropu, pro Rusko samé a pro svět. Proč? Protože pouze dvě až tři síly na planetě jsou schopny takové provokace, a jména těchto sil jsou známa vědoucím. Proto partneři Ruska, kteří ho nenávidí, dostávají čas vylézt z kráteru, kam se Zelenského režim propadl a kam chce všechny nás zatáhnout. Doufám, že bude existovat řešení, které pomůže probudit se zblouznění o spojenectví a přátelství s vedoucími říší v nenávratném odcházení. Závěr. Konspirace západních velvyslanců vznikají, když jsou nespokojeni s tím, co se děje. Jediný způsob, jak je uklidnit, je vyhrát. Existuje však jedno ale. Churchill věděl o Stalinovi všechno, a proto automaticky vstal, když vstoupil do sálu, protože věřil, že sovětský vůdce je ďábel. Rusko zvítězilo v nejstrašnější válce v dějinách lidstva a není důvod pochybovat o tom, že po skončení současného sezení před zrcadly hanby, tedy před historií, jak to nazývám, by se našel někdo, kdo by ho mohl rozdělit. Nezáleží na tom, jak pomalu Rusko bude postupovat, ale nesmí se zastavit. Doufám, že potrestání Evropy Ruskem, o které si prosíme každý den, přežije se zpřízněnými dušemi a nejbližšími před přirozeným odchodem z tohoto světa. Doufám v zájmu míru a především v zájmu všech dětí na světě, že trest nebude absolutní, že cesta k důstojnému životu nebude dlouhá a že sen západu o tom, že zůstane hegemonem, zůstane nesplnitelným, nehledě na krev a utrpení, které spolu způsobuje. A nyní si poslechněte, jakou další lumpárnu chystá vnitro. Pro libertáte. Vnitro chystá zásadní omezení lidských práv. Skrylo ho do návrhu zákona o odolnosti subjektů kritické infrastruktury a o změně dalších zákonů. Před týdnem prošel připomínkovým řízením návrh novely zákona o odolnosti subjektů kritické infrastruktury z dílny ministerstva vnitra. Zdánlivě nenápadný předpis v sobě skrytě obsahuje zcela bezprecedentní nástroje pro omezování lidských práv, jako jsou zásahy do soukromí člověka, omezování práva dětí na vzdělávání a mnoho dalších. Návrh novely mění i řadu dalších zákonů, včetně například zákona o svobodném přístupu k informacím nebo zákona krizového. Právě krizový zákon byl jedním z hlavních nástrojů pro vydávání omezujících opatření během covidové pandemie a ukazuje se, že minister Rakušan se zkušenostmi z té doby se nechal inspirovat. Už dlouho upozorňujeme na to, že zatímco vláda Andreje Babiše během covidu právo porušovala, Současná vláda si ho upraví po svém tak, aby v budoucnu mohla omezovat individuální práva a svobody lidí v souladu se zákonem. A právě to se již děje. Jaká práva bude moci vláda nově omezit? Změn v části týkající se krizového zákona je mnoho a vyžadují si podrobnější analýzu. V této chvíli je nutné upozornit zejména na úpravu ustanovení paragrafu 5 a následujících, které upřesňují ústavně garantovaná práva, jež může vláda za nouzového stavu nebo za stavu ohrožení státu omezit. První změnou je rozšíření práva na omezení vlastnického či užívacího práva právnických a fyzických osob. Dosud může vláda tato práva omezit pouze za účelem ochrany života, zdraví, majetku nebo životního prostředí, které jsou ohroženy krizovou situací. Pokud novela projde legislativním procesem, rozšíří se možnost takového omezení i za účelem ochrany života, zdraví, majetku či životního prostředí, které krizovou situací ohroženy nejsou. Zcela zásadním je však rozšíření práv, do nich smí v budoucnosti vláda zasáhnout. Nově se mají patřit například právo na ochranu soukromí, právo na ochranu osobních údajů, právo na vzdělávání a na přípravu k povolání, na výkon činností školy nebo školského zařízení podle školského zákona nebo na výkon činností vysoké školy, jejího účelového zařízení nebo poskytovatele zahraničního vysokoškolského vzdělávání na území České republiky podle zákona o vysokých školách. Podle další úpravy bude moci vláda nařizovat nejen evakuaci osob z ohrožených míst, ale ukládat i povinnost zakázat opuštění určitého území, tedy přikázat lidem, aby zůstali tam, kde jsou, a to mimo režim dnes známé karantény. Vláda bude moci nově uložit povinnost zjišťování skutečností o osobách nebo zpracování osobních údajů. A to i jen za účelem zmírnění nebo odvrácení ohrožení vyplývajícího z krizové situace. Nařizovat pravidla pro výkon činnosti školy nebo školského zařízení podle školského zákona, nebo pro výkon činnosti vysoké školy, jejího účelového zařízení nebo poskytovatele zahraničního vysokoškolského vzdělání na území České republiky podle zákona o vysokých školách, včetně případného zákazu nebo omezení osobní přítomnosti dětí, žáků, Studentů, účastníků vzdělávání, uchazečů nebo absolventů na vzdělávání nebo zkouškách. Nařídit pravidla upravující provoz dalších zařízení péče o předškolní děti. Nařídit vykonávání péče o děti, pokud tuto péči nemohou v krizové situaci vykonávat osoby, které jsou jinak povinny a oprávněny o dítě pečovat. Nově bude moci vláda v krizovém stavu například i stanovit dobu platnosti vydaných dokladů, osvědčení a jiných veřejných listin vydaných správním orgánem. Omezení práva na náhradu újmy. Změna se má dotknout i náhrady škody, která vznikne v souvislosti s krizovým opatřením. Právo na tuto náhradu upravuje ustanovení paragrafu 36 krizového zákona dosud tak, že každý, kdo byl dotčen krizovým opatřením, respektive jeho provedením, se mohl domáhat náhrady skutečné škody i ušlého zisku. Toto právo náleželo každému, kdo byl postižen krizovým opatřením, včetně opatření zákonných. Vláda se sice tomuto jednoznačnému výkladu snažila bránit v rámci dosud běžících sporů o náhradu škody vzniklé covidovými opatřeními její účelovou dezinterpretaci, kterou převzali i soudy nižších stupňů, zastavil v srpnu nejvyšší soud rozsudkem spisová značka 30 CDO 63 2023. Ministerstvo chce novelou právo na ušlý zisk vypustit. Ten je přitom jediným zdrojem příjmu podnikatelů, kteří by po novele v případě omezení krizovými opatřeními zůstali plně odkázáni na případné sociální příspěvky a podobně. Právo na náhradu škody nebude mít ten, kdo byl omezen přímo krizovým opatřením na rozdíl od dnešní situace. Náhrada bude poskytována jen v případě, že škoda vznikla při provádění opatření v souvisí s užíváním poskytnutého věcného prostředku výkonem pracovní povinnosti, pracovní výpomoci či dobrovolné pomoci nebo vzniklo v důsledku nezákonného opatření. Iluzorní soudní ochrana Za pozitivum novely, alespoň z teoretického hlediska, lze považovat novelu zákona o soudním řádu správním, který nově zavádí možnost každého, kdo se krizovým opatřením cítí dotčen, domáhat se u nejvyššího správního soudu jeho zrušení v případě, že je takové opatření nezákonné. Úprava je velice podobná úpravě, kterou obsahoval tzv. pandemický zákon. Jak však dokládají nejen naše zkušenosti z dob covidových opatření, domoci se touto cestou práva je prakticky nemožné. Důvodů je mnoho. Soud vždy odmítal přeskoumávat věcnou, odbornou správnost argumentů, jimiž stát, tehdy ministerstvo zdravotnictví, svá opatření odůvodňoval. S ohledem na kapacity Nejvyššího správního soudu nelze očekávat, že by jeho rozhodnutí mohla přijít včas, tedy předtím, než vznikne újma nejen jednotlivci, ale třeba i celé společnosti. Hlavním problémem však je, že novelou krizového zákona i dalších předpisů vláda hodlá legalizovat v podstatě jakýkoliv zásah do lidských práv, včetně tak základního práva, jakým je právo na soukromí. Naše zkušenosti s fungování ochrany práva v České republice jsme podrobně popsali v dalším článku. Co to všechno znamená? Návrh novely zákona o odolnosti subjektů kritické infrastruktury a o změně dalších zákonů je podle našeho názoru důkazem toho, že i na základě zkušeností z doby covidové pandemie vláda nezahálí. A vytváří nové nástroje, jimiž bude schopna sama, bez občany voleného parlamentu, v uvozovkách legálně omezovat i ta nejzákladnější práva člověka, bez toho, aby se člověk mohl takovým zásahům účinně bránit. Bude-li novela přijata, dále se omezí význam práva, smysl soudní ochrany a celkově dojde k dalšímu omezení právního státu. V současné době proto považujeme za nejdůležitější informovat veřejnost o tom, co se děje, zpracovat podrobnější analýzu navrhované novely, oslovit poslance a senátory s cílem zabránit přijetí tohoto nenápadného, přesto však velice zásadního návrhu. I když se ochrana práva zdá jako boj proti větrným mlínům, vzdát se ji nemůžeme. A neuděláme to. V souvislosti s předchozím už jen dodám, že v uvozovkách z celého srdce děkuji, a asi nejsem sám, voličům této veskerze odpudivé pětikolky za to, jakou budoucnost nám svojí volbou připravili. A teď přichází na řadu naše milá prezidentuše. Deník to. Nerudová školí z diplomacie. Fica přirovnala k Hitlerovi. Danuše Nerudová nás v debatě na primě zase nechala nahlédnout do své myšlenkové kuchyně a navařila v ní vpravdě silnou kávu. Slovenského premiéra Roberta Fica přirovnala k Adolfu Hitlerovi. Líderně hnutí stan pro evropské volby v pátečním pořadu 360 stupňů televize Prima Reagovala na upozornění dalších diskutujících, že by bylo zdrávo respektovat demokraticky zvolené slovenské politiky a nevněšovat se do probíhající prezidentské kampaně. Já se musím strašně smát, když tady slyším, co tady řekla paní poslankyně, tím je myšlena Jermanová z Ano, a pan poslanec David z SPD. Z mého pohledu je to naprosto neuvěřitelné. Nazývejme věci pravými jmény. Já bych chtěl upozornit, že i Hitler byl zvolen v demokratických volbách, prohlásila Nerudová. Pak už pokračovala nabiflovanými frázemi: Je to o tom, že Česká republika má nějakou hodnotovou zahraniční politiku, což znamená, že když někdo ohrožuje naši bezpečnost a bezpečnost Evropské unie, tak mu to dáme jasně najevo. Ten krok, tedy zrušení mezivládních jednání, nebyl namířen proti Slovákům, byl to naprosto jasný signál Ficovi, že tudy cesta nevede. Europoslance Ivana Davida Nerudova ještě jedním dechem stihla nazvat vlastizrácem, protože v Evropském parlamentu nehlasoval tak, jak je to podle ní a jejich známých dobré pro Česko a Evropskou unii. Říká se, že na všem špatném je i trocha dobrého, co dobrého najít na televizním výstupu paní Nerudové? Možná to, že je bezduchý lampasák na hradě přece jen lepší než usměvavá teta. Někdejší paragán totiž nestřílí od boku. Říká jen to, k čemu je navedený. Mimochodem, v jakém stavu asi musí být naše školství, když je někdejší rektorka Mendelovy univerzity Bystra jako Markéta Pekarová Adamová? tak k tomu mám jednu malou poznámku. Po přečtení tohoto článku jejím středobodem byla prezidentu Šenerudová a zmínce o pekarové dvousetrové mě napadá otázka. Pro Krista pána to v naší ženské populaci není opravdu nějaká chytrá? Ani ve snu by mě nenapadlo komentovat s významem radit Slovákům, koho že to mají volit za svého prezidenta. Ovšem, ve světle toho, jak nejen poslední volby do čehokoliv dopadly u nás, mi to nedá a přináším komentář Jindřicha Kulhavého s titulkem Slováci se nepoučili. Boj o post slovenského prezidenta postavil do závěrečného duelu proti sobě vítěze prvního kola liberála Korčoka a o něco menšího příznivce západu Pelegrínyho, což připomíná situaci u nás kdy se utkali těžce pro americký a pro unijní Petr Pavel a zase ne tak o moc menší antiruský a pro evropský uvažující Andrej Babiš. Čím byly tady i na Slovensku eliminovány jakékoliv snahy vrátit do politiky slušné vztahy a konstruktivní diskuzi. Tady nakonec vyhrálo zlo v podobě Pavla, u našich sousedů to dotáhne dokonce při plánované neúčasti voličů třetího harabína k vítězství válečný štváč Korčok a vznikne tím patová situace v celé jejich politice. Co vymyslí Fico, to vetem ocení nový prezident. Voliči harabína se sice nabízí jako výpomoc Pelegrinimu, ale pokud je harabín nevyzve k podpoře vládního kandidáta, což asi neudělá, je rozhodnuto. Západ Slovenska se totiž cítí být stabilním partnerem EU a především Bratislava ukazuje, jak zmanipulovaní obyvatelé velkých hlavních měst jsou. Je to stejné jako v naší Praze. Vysoká koncentrace vysokoškoláků, umělců, sídel zahraničních koncernů a státních úředníků způsobuje totální vymytí mozků a ztrátu smyslu pro realitu. Navíc se po neúspěchu Šimečky v parlamentních volbách tamní liberálové zmobilizovali, netříštili síly a výsledkem je šokující a více jak pětiprocentní náskok Korčoka před druhým kolem. Je strašidelné, jaký vliv mají lidé typu Vašáriové, Dzurindy a řady dalších umělců a médií na myšlení žijících lidí v Bratislavě. Jestliže Fico udělá vše pro nezatažení Slovenska do příprav na válku, což nebrání přejezdu Slovenska vlakům se západní vojenskou technikou, pak Korčok bude jeho protiváhou a bude se snažit zapojit Slováky do čehokoliv, co bude namířeno proti Rusku, ale i proti sousednímu Maďarsku a Orbánovi. Prezidentské volby jsou tak varováním i pro nás. Nenávist vůči vládě Petra Fialy je v České republice vnímána na sociálních sítích, v diskuzích mezi nimi i v dění v parlamentu, nicméně opravdu se tyto nálady promítnou nejdříve do evropských a později i do parlamentních voleb. Pěti koalice má na své straně média, eurounijní peníze a i když se to nezdá, stále ji veřejně preferuje třetina obyvatelstva. Uvědomíme-li si, jak zdatně umí pěti koaliční kandidáti před volbami lhát a blafovat, čímž i s podporou mainstreamu zmanipulují část nerozhodnutých voličů, není změna u nás nijak jistá. A navíc Praha. Jestliže Petr Pavel těsně porazil André Babiše, přesto bylo evidentní, že je bezprecedentní sluha západu, což by byl Babiš také, ale jen ochloupek menší pak se nakonec to samé může opakovat i v dalších našich volbách. Na Slovensku v těch parlamentních liberálové zaspali. Matovič a Šimečka byli svým přihřátým vládnutím skutečnou ostudou, ale kdyby pro unijní a proti ruské síly nasadili proti Ficovi jiné neprofláknuté tváře, asi by Slovensko nadále pokračovalo ve starých kolejích. Liberálům to došlo pozdě, a nyní tedy vsadili na jednoho ze svých řad a Korčoka vynesli k vítězství v prvním kole. To druhé bude mít možná dost usnadněné a Slovensko tím promarní šanci na změnu. Vrátíme se ještě k nám. Ano, není ničím jiným než liberální stranou se zaměřením na Západ. V podstatě na stejné vlně jako ODS a s výjimkou Petra Fialy a pár dalších současných předáků modroptáků či Pavla Novotného by si navzájem rozuměli. Jejich retorika je probruselská, protiruská a k demokracii má stejně daleko. Babiš není zdaleka čistý, stejně jako Fiala a pár dalších motajících se v kauzách kolem kampeličky a dozimetru. Prozatím jakékoliv dohodě mezi ANO a ODS brání partnerství občanských demokratů s bezvýznamnou stranou top 09 a se skomírající KDU ČSL. Ale v podstatě se toto může po volbách změnit. Nezapomeňme, jakých lopingů jsou naši politici schopni. Jen naivní občan má radost vysokých preferencí ano a věří v jejich schopnost změnit dění u nás. Je to jen komedie na lidi. Kdyby tomu tak nebylo, tlak na vyšetření kriminality vedení pěti koalice by byl mnohem intenzivnější. Bohužel, skutečná opoziční síla je roztříštěná, slabá a nejvýrazněji se projevuje na sociálních sítích, nikoli ve volebních místnostech. Slováci ukázali, že ani u nich není změna směrů prioritou. Nakonec se možná ukáže, že zvolení Fica bylo jen podceněním soupeře a nedůslednost tamních liberálů. Nápravu však zjednali obratem. Nezadržitelně se blíží konec dnešní vyhrazené hodiny a tak je tu dnešní poslední příspěvek. Když jsem si přečetl komentář Štěpána Chába s titulkem Američané už v rukou nic nedrží, vyvolalo to ve mně silné mrazení v zádech. Ten komentář je tak syrově pravdivý, až se z něj dělá nevolno. A o tom, že to není jen jakási bujná fantazie a výplod od počítače, svědčí i různé zdroje, ze kterých si tuhle skládanku můžete sami sestavit. A klidně k tomu stačí ty oficiální a pravdomluvné, počínaje ČT přes novinky až po prounijní politiko. Radek Vondráček, poslanec za Ano, vyrukoval s tím, že válku mohou zastavit jen USA. Také jsem si to myslíval, teď už si to nemyslím. Rubikon jsme vojenským šturmem překročili a začíná mít pocit, že cesta zpátky už není. Tedy paní ministrně Černochová schutí do toho, začněte utrácet z veřejného rozpočtu jako smyslu zbavená, tedy jako dosud. Válku jsme s neopatrností a pocitem neomylnosti vyvzdorovali. No taky budeme mít. Jednat s Ruskem jsme mohli někdy od dubna 22. Válka by skončila, Ukrajina by nepřišla o území, znakem naší doby by se nestalo vyvražďování. Po dubnu 2022 se dalo jednat s vypětím všech diplomatických sil. Diplomaci jsme ovšem hodili za hlavu. V té době se stále ještě dalo jednat a něco rozumného dojednat. To začalo povážlivě koktat při výbuchu plynovodu Nord Stream, který stále ještě není vyšetřený a nikdo neukázal na viníka. Jaká to mrzutost, když se vyníka všichni bojí. Po výbuchu Nord Streamu stále ještě mohla nastoupit diplomacie, společné vyřešení výbuchu a dotlačení Ruska k odchodu z území Ukrajiny pod podepsaným slibem ukrajinské nezávislosti. Jenže se stále ještě nejednalo. Přes likvidovanou Ukrajinu vedle granátů létaly jen urážky a pohrdání. Což je sice také diplomacie, ale diplomacie kijem. A s takovou se dopracujeme k jedinému, k dnešku. K dnešku, kdy se Radek Vondráček probudil a začal v rámci předvolebního vyhranění se vůči pěti koalici křičet to, co měl křičet poslední dva roky. Že se to zbytečné šílenství má zastavit. Protože jsme lidé, civilizovaní, kteří chtějí žít, tvořit, pracovat, hrát si, milovat se a ne se vraždit a nenávidět. Ale svět nekřičel a teď už přičet nemá smysl. Zahoďte diplomaci už definitivně a začněte zbrojit, plánovat mobilizaci a přemýšlet nad tím, jak se vyhnout jadernému spadu. Protože jiné plány jsou pro smích. Vůli nás všech jsme se chtěli utkat s Ruskem, bude nám to dopřáno. Zlomilo se to v okamžiku, když se Rusko ozvalo, že jejich speciální vojenská operace, jak okupaci Ukrajiny nazývali, je válka, protože Ukrajina okupuje ruské území. Do toho přišel teror v Hudebním klubu v Moskvě, který ruské politbiro prodá obyvatelům jako ukrajinskou akci, ať jsou důkazy jakoliv proti. A začne to pravé válečné štvaní proti nepříteli a mobilizace. A pojedeme z kopce. Ruská veřejnost už je zcela přeočkovaná na to, že západ je nepřítel, proti kterému se má jít jedině silou válečné mašinérie. Naše veřejnost z velké části podobně. Do toho se přidávají i naši malí napoleonci. Francouzský prezident Macron už dva týdny sní o tom, že nebude muset odtáhnout do historie jako průměrný prezident, kterého vystřídá další průměrný prezident, ale splní se mu sen, že na postu bude moci zůstat neomezeně dlouho. Jako Zelenský, který zrušil prezidentské volby, protože ve válce se přece nevolí. Však Macron už hurtuje do války. Napoleonek jeden. Do toho se ozval předseda vojenského výboru NATO, admirál Rob Bauer, že NATO je na válku s Ruskem připravené. O, oh, ano, my jsme připraveni hinout pod radioaktivním spadem. Těšíme se na to. Náš generalisimus v rozvědčické krizi identity také potvrdil, že by se mělo vyrazit na Rusa na Ukrajinu. Polský generál Raimund Andřejčak už také oznámil, že válka s Ruskem je nevyhnutelná. Na žádné straně není vůle začít ten požár hasit. Na všech stranách je vůle požár podlévat benzínem. No tak si to užíme, Emigrovat není kam. Ano, zastavit tu válku můžou tři věci. Puč na Ukrajině, puč v Rusku, případná výhra Donalda Trumpa v USA. Ale to až v lednu 2025 – do té doby už si tady můžeme hrát na Hirošimu, a navíc je Trump trochu nepředvídatelný, takže to, že by válku zastavil, je nejisté. To, že by válku zastavila evropská diplomacie, nezmiňuju. Na zázraky tohoto typu nevěřím. Tady si žijeme své malé napoleonské mindráčky. Nadechl jsem se a podíval z okna a hlavou by proběhlo: Lidé jsou cvoci. Celou dobu, celou celičkou dobu to šlo zastavit kdyby spolu politici mluvili, kdyby se nepodváděli, nelhali, kdyby místo pravdy neprocpávali do světa cynickou propagandu, která nás má nahnat na jatka. Tak zoufale zbytečná, ubohá a tupá jatka. Jak je naivní dlít v trouchnivém přesvědčení, že válka je řešení čokoliv, Není, nikdy není. A vždycky se jí jde vyhnout. Ale my nechceme my si chceme cvičně zatepět pro lži a ubohost těch našich i těch jejich slouhů smrti, kterým říkáme politici. Šlo to zastavit. Tisíckrát ano. Den co den mohli ty naše loutky zvednout telefon a začít mluvit. Neudělali to. Konec se nezadržitelně blíží. Kolik času nám ještě zbývá? Ještě něco přes minutu tak tu pro vás mám jedno arabské přísloví. Mír přináší bohatství, bohatství přináší vzpupnost, vzpupnost přináší válku, válka přináší chudobu, chudoba přináší pokoru, pokora přináší mír. Tak a jsme na konci, hodina je pryč, takže co bude následovat? Loučení, Ovšem předtím vám chci říct, že další vysílání studia Kalich bude následovat až příští čtvrtek. A to už je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání ve čtvrtek, ale až příští týden. Ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nasledanou.